Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuju já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Tentokrát jsme zase zabrousili do mediálního světa a pozvali jsme si skutečného matadora. Kdo to je, Tomáši? Ostřílený veteránem v dnešním, <laughs> tuším, že 31. dílu je a naše pozvání přijal pan Dalibor Balšínek. Vítejte. Dobrý den. Vydavatel, Šéfredaktor redaktor Echo 24 a týdenníku Echo. Přesně tak, děkuju. My se dneska vracíme k našemu formátu, protože už se dějou i jiné věci než korona, kdy začínáme třemi rychlými událostmi, které jenom rychle okomentujeme, aby jsme dostali, aby hlavně posluchači dostali nějakou představu o tom hostovi. Takže dneska jsme si zase pod delší době nachystali tři událost. – Ale to jste mi neřekli. – ale. To jsme neřekli a no. to je překvapení. překvapení. – <laughs> To <mám> a, <laughs> Tak křížový výslech, tak takhle. Jindru šídla jsme tady minule trápili s kvízem politickým, tak to, to jednoduš... reakce na aktuální událost je výrazně jednodušší. Uh, aktuální událost číslo jedna, pravomocný finální dnešní verdikt zprošťující. ohledně… – Sprošťující. – ohledně hitmana Martina Puty. Který byl sproštěn. Který... Po pěti, letech, po pěti letech byl sproštěn všech obvinění. Já myslím, že je to určitě dobrá zpráva. Je to v řadě těch zpráv, kdy dochází k osvobození různých komunálních politiků, kteří byli pro v rámci té protikorupční hysterie, která v zásadě totálně paralyzovala. Chod měst a obcí. A vidíme to na Praze, vidíme to na všem, že uh, volení zástupci se báli rozhodovat, realizovat projekty, dělat něco pro své občany, protože vždycky se našel někdo, kdo tvrdil, že se to dá pořídit levněji a že určitě na tom nakradli nějaké peníze. Tak výsledek celé tady protikorupční revoluce je to, že pár lidí bylo odstíháno, většina z nich osvobozená. Děti si vzpomínáte, že byl ten případ, teď nevím, v kterém městě v východu České, myslím, že bylo stíháno celé zastupitelstvo. Takže já si myslím, že pro, tu, pro Zemi je to dobrá zpráva a že by se konečně mělo to vrátit, vy, vy vychylit to kivadlo zpět. Nebo aspoň do toho středu, když byl nějaký extrém v 90. letech nebo v první, první dekádě nového tisíciletí, kdy se skutečně něco dělalo a v Praze třeba, když se podíváte, je poslední významná dobrá stavba, což je tunel Blanka a od té doby neudělala ta politická reprezentace vůbec nic a zabývá se úplnýma zhůvěřilostma a hovadinama. <tělá> <Tareučení>, na <tělá> to je poslední prostě, to je prostě ukázka totální degenerace ty společnosti, kdy já si myslím, že zabem, aby si tohle nikdo nedovolil. Ono je to v prvé řadě úplně odporný. Odporný to je. To je tom, a jim to, a jim to projde. Jako a ta společnost je tak apatická, že, se proti, že si to nechá jako líbit. Když je to nevkusný odporný Mě jedno aktivismus, že chtějí, že všichni ti pitlici chtějí jezdit na kole v Praze, dobře, už mají teda ty elektrokola, tak jako vy, vyšla ty kopce. Jo? Ale eh, jako tohle to, co oni udělali, to je prostě další ukázka toho, jak ta společnost je totálně zdegenerovaná a že si skutečně zaslouží nějakou pořádnou krizi. A eh, je dobrá zpráva, že teda pana Putu osvobodili. Byť asi ten rozsudek není pravomocný. Že? Mimochodem je zajímavost, že se to týkalo zrovna případů, kde metrostav měl, který do toho byl zatažený metrostav, a ten jeho stavby vedoucí během toho případu zemřel a Aha. spekuluje se o tom, že to mělo, mělo nějaký své dopady. Takže já jsem taky rád, že byl hejtman půta osvobozen. Jsme rádi. Druhý, druhé téma, to je vlastně úžasný oslý mustek, které, které máme tak rádi v našem podcastu. Zásadní mediální kampaň plukovníka šlachty, ex-plukovníka. Rozhovor, na a rozhovor, na ]echu. rozhovor na Echu, který jsme si všichni přečetli s Danem Kajzerem. Kde ta zásadní sdělení bylo, že ta jediná chybička, co se stala v tom celém, bylo, že uvěřili ve, ve své svaté válce s Palermem Andrej Babišově, že už tu chybu napravili a že vlastně všechno ostatní probíhalo úplně v pohodě tak dneska v dnešní době každý si zdůvodní všechno. Že? To je to podobné jak s koronavirem, že když někdo chce najít pro svůj třeba skeptický postoj k, tému, k tomu k této problematice, jak se vždycky najde nějakou studiu, který, studii, který, která potvrdí ten jeho názor. Uh, budou lidé, kteří samozřejmě mh, tu obhajovu Roberta šlachty jako přijmou, ale já myslím, že Dan Kaiser mu to nedal laceno, že tam ledas, co z toho vyplývá. Myslím si, že i Robert Schlachta je důsledek mh, té protikorupční historie to, že prostě člověk, jako který si nemyslím, že by byl mh, ze své podstaty jako zlý, jo, ale mh. To je problém toho, že on nemá vůbec žádnou sociální zdatnost. On to sám jako přiznává, že má problém najít partnerský vztah. Tam je symptomatická ta věta, že nikdy neviděl moře. A lidé na takových funkcích, které, které sebou nesou takovou obrovskou zodpovědnost, by měli mít nějakou sociální zdatnost. Jo? To je také vidět v tom, že je, když si srovnáte ty politiky nebo vysoké představitele státu před 20 nebo před 30 lety, tak všichni byli minimálně ženatí a měli nějakou rodinu. Jo. A ta, ta, potřeba, nebo proč je to důležité pro to rozhodování, je, protože člověk získá taky jiný typ zodpovědnosti. A proto také se objevují jiný typy lidí, kteří vstupují do politiky, protože nemají co ztratit, nemají sociální vazby, nemají přátelé, nemají rodinu, nemají něco, co na čem by jim záleželo a co by viděli jako nějaký svůj středobod, od kterého se definuje třeba ten jejich vnitřní svět. Takže já si myslím, že byl úplně vůbec jako, jako problém, že... Uh, že člověk, který má v podstatě nulovou sociální zdatnost, získal tak významnou uh, funkci v policii. A o toho se to všechno odvíjí. Že oni, navíc, když se to skombinovalo ještě s tím uh, Ivo Štvánem, který působí podobně sociálně zdatně, <laughs> tak, tak, jako prostě je z toho katastrofa. Mě on hrozně, já když jsem četl ten rozhovor, který jako Dan, Dan dělal dobře, uh, tak mě hrozně připomněl, teď to bude znít možná blbě, jo, ale takový ten lone wolf, takový ten vlk samotář, ten terorista, jo, to, je, to, jsou nejnebezpečnější, vlastně teroristi jsou ty samotáři. Jo? Tak je, a... je to o, druhý extrém. Je to druhý extrém, akorát opačná strana. Jo? A tady to je vlastně samotář policajt, jo? který hmm. to jeho zaujetí jako pro tu věc někdy prostě může překračovat samozřejmě. To byl tý... celý, bylo jenom, ta práce byl jeho svět. Že? On nez, nevěděl, jak, uh, jak, funguje prostě reálný život. Že? Já se teda přiznám, moc se k tomu nehlásím, já jsem v 90. letech byl taky takzvaný investigativní novinář. A stýkal jsem se s policisty, samozřejmě takzvané zdroje z útvaru. Tenkrát se to jmenovalo Spok, to dnešní úvoz a už tenkrát jsem si byl vědom toho, že, že prostě to, co mi ti policisté říkají, že musím jako odfiltrovávat. Hmm. Oni žili, žili v paranoidním světě, že všechno někdo jako, že řídí, všechno je nějaké spiknutí. A když se v okamžiku, když se stanou jako odposlechy nějakým, eh, nějakým referenčním znakem, a v, Všichni víme, co jsme schopni říct do telefonu. Já bych si v životě nepřál, aby se objevili, nebo vůbec by si děsil, kdyby někdo odposlouchával uh, můj telefon, protože já tam mluvím strašlivým způsobem, naprosto strašlivým způsobem, jako bez jakýchkoliv zábran. A řada těch odposlechů třeba, která se v, m, za posledních 20 let v médiích uh, objevila, já jsem byl vždycky jejich zásadním kritikem, když jsem byl členem bodu Mafry tak jsem uh, proti tomu jako vystupoval z jednoho prostého důvodu, protože nikdo uh, z těch novinářů, který dostane ty odposlechy, nezná ten příběh celý. Uh, tím DJem toho, co se potom děje, je úplně někdo jiný, protože ti novináři vždycky dostali jenom tu vybranou část, která měla způsobit nějaký, uh, nějakou paseku. Jo? A dostávají se do toho lidé, kdy tam někdo mluví o někom třetím a ten třetí třeba o tom neví, ale už na základě toho odposlechu, že se tam objeví to jméno, je, je podezřelý. Takže to je strašlivý společenský zločin ty uniky odposlechu. A... Samozřejmě, že to jako je to výsledek jako nějaké jako protikorupční historie, hmm. protikorupční které tady byly. A já netvrdím, že nebyla ta korupce, jo. ale hmm. eh, ono se to kevadlo dostalo úplně zase do jiného extrému. V Česku je to vždycky ode zdi ke Poslední dotaz k tomuhle tématu. Myslíte si, že má reálnou šanci se dostat do politiky a hrát v ní nějakou zásadnější roli? O, myslím si, že jo. Hmm. Myslím si, že jo, on, eh, ta společnost je rozdělaná. Každá, Každá... Nějaká vyprofilovaná osobnost, což on se stal nějakým způsobem mediálně vyprofilovaný a získal si nějakou. On má tu pověst toho neohroženého policisty, který šel proti, proti systému. A určitě by si nějakou uh, cílovou skupinu našel. Je otázka, jak samozřejmě pak záleží na politickém marketingu, jak by to vypadalo, ale on sám určitě by uh, nějakou, uh, nějaké voliče získal stoprocentně relevantní sílu. Okay. – Třetí Potom... bod. – Třetí bod. Blesk z čistého nebe. Dopis dvou bývalých ministrů zahraničních věcí a jednoho současného ohledně postoji České republiky k Izraeli, který vlastně přišel minulý týden, tuším v pátek dokonce, před, před víkendem. A byl kritický k Izraeli, což v Česku vím... zase tak nebývá uh, zvykem. Uh, tam je jako možná jako překvapivé, že se tam figuruje Karel Schwarzenberg. Um, pro mě to tolik překvapivé není, protože už asi před půl rokem se objevil text nebo rozhovor podobného typu, kdy se vymezoval proti současné politice Izraele. Já si myslím, že je to nějaká jako hra, je zajímavé, že, věč, že, že, řada ministrů zahraničí bývalých to odmítla podepsat, jako třeba Josef Želeně, co to odmítlo to podepsal Cyril Svoboda. Překvapivě kamarád Jasira Arafata, Jan Kavan, že ho to nepodepsal, ale tam si myslím, že více bál Miloše Zemana, než, prostě, než byla jeho láska k Jasiru Arafatovi. Já si myslím, že to je, že to je trošku hra některých lidí v pozadí ministra zahraniční Petříčka, který usilou o nějaký, nějaký jako významnější post v evropských strukturách. Je to taky jako jasné vymezení. Já jsem, já jsem zvědavý, jak dlouho si to Miloš Zeman nechá líbit a Andrej Babiš. Je to takový jasný, jasné, je to další krok z řady, kdy takovým mm, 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 e zřejmým, ale neagresivním způsobem ukazuje minister zahraničí, že má svoji vlastní jako politiku. Otázka, jestli to zrovna v téhle době a v téhle formě je úplně z jeho strany jako nejchytřejší věc, protože tím dává další kladivo. Jednak, jednak řekněme, uvnitř těch sporů v rámci sociální demokracie, kde ta situace není zdaleka růžová, a, a za druhý vůči hradu, který dneska. Tak je to další údel to... hradu, že jo? No, i, i celý ten cirkus kolem toho Recinu, že jo? Tak tam byl, to byl skrytý útok, ten poprsí prostě vyřizování si účtu za radem, taky, že jo. A, tam mě teda jako mimořádně jako překvapuje, že jako politizace, jako BIS, a, která jako primárně má být zodpovědná vládě nebo premiérovi a prezidentovi, který ukluje, a evidentně tam jako není aspoň v případě prezidenta stejné naladění a prostě hledá si, bej, si, hledá posluchače v jiných jako politických vodách, třeba u toho senátu. Mě to jako překvapuje a my nemyslím si, že je dobře pro tu společnost, aby BIS třeba hrála takhle aktivní politickou roli, kterou nepochybně hraje. Že? My jsme to řešili, v... my teda musíme poděkovat za sdílení našeho podcastu <laughs> BIS s, Dan s Danielem Rousem, což byl jeden z minulých hostů. A právě s ním jsme na tu diskuzi narazili. A řešili jsme, jestli opravdu jako kvalitativně za poslední měsíce ta. Služba, která zůstávala velkou část své existence, opravdu tajnou službou a stroze komentovala nebo spíš nekomentovala děje a svoje aktivity, když už nějaký vyplavali na povrch, tak za ty poslední měsíce. Neuplyne ani týden, aby najednou nebyla v headlinech. Ať už to byl ten slavný e-shop ministerstva dopravy, potom ten Kremlík, který řekl, že. Že politickou roli. Že vlastně najednou je v první linii, aby se urvala z řetězu. Nikdy v historii této země tak nebyla tajná služba, byla tamná tajna a fenomenální byl Honza ho známý mluvčí bis, který byl teda slavný, jako mluvčí, který jako důsledně říkal, že nic můžou komentovat. A tohle dost kontrastuje. Já si to samozřejmě dovedu, dovede, dovede, lze si to vysvětlit samozřejmě uh, tou antipatií uh, Milše Zemana osobní vůči uh, šéfovi bis, kdy ho každý rok ponižuje tím, že mu odmítá dávat tu generálskou funkci. Takže já bych tam na počátku určitě viděl, jako tady tu uh, počátek v, v té osobní animozitě. Uh, Miloš Zeman si prostě dělá některé kroky, které jsou absolutně jako nepochopitelné, které jsou výsledkem jenom jeho jako prostě, jako důsledné mstivosti. A tak šéf by se brání, ale nemyslím si, že je to dobře e, pro tu společnost. Mě tam to. překvapuje jiná věc. Politizace institucí je prostě je jako institucí, jako tajná služba. Není, není, dobře, ale vemte si, že něco obdobného se stalo i ve Spojených mm. státech v případě FBI, že jo jo, kdy se všechny ty podezření, na kterých se šéf FBI podíle ukázali jako lichá. To pro mě je jedno z největších překvapení a největších záhad, že je vidět, že zatímco Andrej Babiš si bys rozumí, nebo jakože vláda v podstatě a konzultuje s ní celou řadu záležitostí, tak hradci s ní nerozumí, ale nezdá se na první pohled, že by to ten vztah Babiš-Zeman nějak jako poznamenalo. Jo. To je pro mě no může... má jako si vědom své pozice, stoprocentně dobrého remon, u našeho hlavního spojence, co jsou Spojené státy, že, teda respektive NATO a, a k ním klíčový hráč, to jsou Spojené státy. A vzpomeňte na tu poslední návštěvu Andreje Babiše v Bílém době hmm. a jeho přijetí v centrálně CIA, kam ho přivedl právě šéf České biz koudelka. že On se opírá o to. A zároveň Andrej Babišovi, to je taková zajímavá hra mezi, mezi Babišem a Zemanem, kdy tím, jak má velmi problematickou Babiš pověst v Evropě, a to jsou, to jsou ty spory o ty data, dotace a samozřejmě ten zjevný konflikt zájmu, tak v Americe mu zajišťuje koudelka v lídné jako přijetí, jo? nebo vážené hmm. přijetí. Jo? Tam, tam, kde každý si hraje v té věci svoji vlastní hru. Jo? Ale je, je zvláštní, že vlastně nevytrysknou nějaké jako nespokojenost Zemana s tím, že, že Andrej Babiš má takovýhle vztahy s jeho vlastně nepřítelem. Uh, Andrej v... Babiš není jako uh, Zemanův bazal, uh, není, Bazál, není ale může to tak jako působit. Tak není, jako každý je. si taky jako tak mu musí dát jako prostor, aby si hrál svoji hru, že Nemůže kontrolovat, uh, Miloš Zeman nekontroluje totálně hmm. hru Andreje Babiše, že a ten má tady tyhle zájmy. On má evidentně problém v Evropě a posílení, jako ne, posílení nebo prezen, media, aspoň mediální prezentace jeho dobrých vztahů států, to jsou jako další body pro Andreje Babiše. jo. Uh, Takže tam tak, takhle se to bude hrát. Jo, lehce se dotýkáme té slavné Ricinové kauzy, která vlastně asi i otřásla trochu světem médií, protože vyvolala, nebo to pojetí, s jakým to napsal vlastně týdenník Respekt, vyvolal už i reakci v tom mediálním světě, jak u vás, tak u hlídacího psa. Je to, je to trochu přelom, že už začíná vlastně trošku kritický přístup k tomu ať už je to kdokoliv, hraje tu hru a dávkuje ty informace a, a potom je zveřejňuje. Tak v, v posledních jako dnech nebo t, v posledních dvou týdnech možná je vědět, že ta intenzita, intenzita, ustala. Je to je z toho důvodu, že nějaké kredibilní média se proti tomu zvaly. Uh, mně to přijde jako všechno jako prostě, jako prostě nas, naprosto nesmyslná hovadina. A my vechu jsme třeba o tom důsledně nepsali, jsme se tomu vyhýbali. To my ne ale my jsme vůbec jako na, ty, na ty půdky, které, které, kolem toho byly, nereagovali. Samozřejmě, že... Uh, jako, um, samozřejmě, že když se objeví taková informace, tak nejlepší vypustit do veřejného prostoru informaci, kterou nelze ani potvrdit, ani vyvrátit. To je úplně geniální pro to, kdo s ním hraje. Samozřejmě nedá se to úplně jako kontrolovat, ale jako vidím tam naprosto paradoxní, jako jeden důsledek, se kterým nikdo nepočítal, to je posílení uh, Vojtěcha Filipa, že Ten nedostal <laughs> takový mediální prostor za poslední dobu, jako nyní, že A on nevoslouhuje voliče ODS, nebo nevoslouhuje voliče TOP 09, no, ty už moc taky nemají, ale on, on oslouhuje svoje voliče a před ním se představil jako člověk, který je schopen hájit zájmy. Mu hrozí, že ho komunisti sejmou, ale teďka se prezentuje Díky tady této věci se výrazně zvýšila jeho mediální prezentace, obrovským způsobem narostla. Takže Vojtěchovi Filipovi to pomohlo. To, že ho nemá rád, já nevím, Pavel Šefer nebo Honzáře jako to by ho neměli rádi i předtím. Že? Hmm. Ale on, eh, on to, co říká, to směřuje ke svým voličům a nějaký potenciál těch lidí s uvažováním, jako je Vojtěch Filip, je tady jako stoprocentně a on ho jako dobře využil, že a nenahrává ta situace ve finále i vlastně tomu Rusku? Uh, no, já myslím, že tady dojde k jako takové nějakému trošku jako zesmíšení. Rusové jsou naštěstí, naštěstí pro nás, pro tu, pro tu kauzu, jako neuvěřitelně hysteričtí, takže, uh, takže oni si zároveň místo toho, aby, se, aby, byli, aby to řešili trochu víc v klidu, tak jsou mimořádně agresivní. Tím nahrávají jako těm. Uh, kteří Rusko oprávněně kritizují. Nevím, jestli to pomůže nějak Rusku, to si myslím, si, že ne, ale celá ta kauza je totálně nesmyslná. Že? No, tak to tak končí je mediální hra. Končí prostě. to dneska tím, že ochranu má ten agent. No, tak jako, to ne, jako, jako větší blbost prostě, jako ukázka ty blbosti není, to právě to dokladuje, že To, že prostě nakonec ten údajný agent má policejní ochranu, že To je to, jako... Uh, my, kteří máme nějaké jako zkušenosti, tak jako odmítáme uh, odčerpávat naši energii na nesmyslných věcech, jako je, jako je uh, agent za a od počátku to byla jako jednoznačná jako, jako, jako provokace jako se s cílem získat pro sebe nějaký, ne, nějaký mediální prostor. Čo? Pojďme ukončit tuhle část, která byla rychlá, stručná, nepříliš utahaná. Tak včera jsme na Infu vydali komentář Vladimíra Piskáčka. Četl jsem ho. Bývalého, to je dobře. Bývalého ředitele redakcí vydavatelství Ekonomie vyvolalo to. Zejména... Já myslím, že tam poslal do té ekonomie taky vzkaz, že. To <tějí> ano, <tějí> To, Protože ekonomie je slavná tím, že má nějakých jako 350 zaměstnanců, z toho jenom 80 novinářů. Že jo? <tějí> no, jo. Uh, taky jsem tam viděl hromadu vzkazů. Nicméně, vyvolalo to velkou debatu a. Já bych se zastavil u toho jednoho momentu, kdy, kdy, kdy tam Vladimír, který ho všichni dobře známe, přirovnává média k dinosaurům, který čekali na pát asteroidů a teď přišel pát asteroidů v podobě koronavirusu. Koronaviru. A spíš tak zajímá, jak vlastně echo se, se potýká s koronavirem. Tak my jsme se po první tři měsíce roku jsme měli výrazně lepší než to předchozí. Duben jsme skončili stejně jako loni. Zaznamenali jsme obrovský nárůst předplatného, ale samozřejmě trpíme poklesem ceny inzerce a výpadku tiskové inzerce. Všichni jsme ve stavu, kdy víme, že přijde jako velká krize, ale nikdo neví, jak hluboká ta krize bude. Ani všichni ví, že bude problém, ale nikdo neví, jak, jak, jak zásadně ten problém bude. My jsme určitě posílili u čtenářů, ale samozřejmě pro nás jsou pořád důležité ty příjmy z inzerce, které tvoří, dejme tomu, 45 z celkových našich příjmů. A jako jediná možnost je, je orientovat se na čtáře a na jejich ochotu platit. Echo je skutečně jako malý projekt. Já to můžu demonstrovat na jednom oficiálním čísle, kdy Ředitel denníku, českého deníku N řekl, že ztráta za rok 2019 byla ve výši asi 30 milionů korun. Tak oni udělají ztrátu 30 milionů korun, a to jsou náklady, cirka asi 33, jsou náklady, které má celé Echo, včetně tisku, provozu webu, mm -hmm. uh, s které Echo stojí zhr zhruba jako 33 milionů korun. A to ukazuje, že uh, u nás ten potenciál je, ale je to především díky tomu, že lidé jsou ochotní zaplatit na, za, na obsah. Nevím, za obsah, nevím, uh, zda uh, je to vůbec jako možné, aby jsme žili uh, jenom jako z prodeje obsahu. Uh, Odařilo se to, tady to, se daří jako jen titulům jako, jako televizní magazíny nebo křížovky, kdy ten náklad na obsah jsou jako minimální, kdy se jenom přebírá. My u nás samozřejmě nejdražší jsou jako lidi a největší část rozpočtu jsou, jako, jsou mzdy. Tisk tvoří jenom 20 našich nákladů. A nevím, ale je já bych byl rád, kdyby jsme stáli jenom výhradně na podpoře čtářů, kteří by jsme byli jako zodpovědní a nebyli jsme závislí na inzertních příjmech. Jo. Bude to pro nás jako tady ty nejbližší měsíce budou jako rozhodující. Jo. Ten růst toho předplatného pokračuje. My už jsme ve stavu, kdy 51 52 dokonce, kdy se nám mírně zvyšuje podíl digitálního předplatného, to znamená, hmm. že si lidé předplácí echo, v digitální podobě nebude, že si kupovat aplikaci nebo přístup k aplikacím, ale bude pro nás klíčové těch lidí přesvědčit tak, aby vykompenzovali ty ztráty, které jsou z inzerce. A není ta pozice přece jenom lepší u těch malejch, Je. než u těch velkých? No, jednoznačně. To, to vlastně Vladimír píše. Protože, je to jednoznačně. Uh... – Že by už jste vlastně se rodili do té nové doby a nemáte my, tu ne, my jako nemáme velkou tu historickou velkou, zátěž. – Nemáme tu byrokratickou zátěž tím, že jsme to stavili na zelené luce. Já sám třeba určitě přiznám nějaký, chyby, že eh, možná některé věci šly dělat eh, efektivně, i když v té sestavě kolik nás nem, je a jak jako funguje. Jako já si myslím, že to je to naprosto minimální počet, aby jsme byli schopni aspoň, jako dodávat obsah, který má nějakou kvalitu. Jo. Hmm. Jako je to, je to i suverénně nejmenší redakce, kterou já jsem řídil. Když jsem byl v Mafře, tak tam celkově jsem měl pod sebou asi 200 lidí z toho. Větší část tvořil i dnes v Mediaku, když jsem vlastně, měl na strosti týden instinkt, částečně to byl tenkrát ještě i nedělní svět. Mimochodem bylo zajímavé. My jsme zavírali nedělní svět, když prodával 44 tisíc jako na stánku. To naprosto nový číslo dneska. Nedělní svět se zavíral, když prodával na stánku 44 tisíc, to je prostě naprosto dneska neuvěřitelné vůbec dosáhnout. Víte, že Mladá fronta na stánku prodá kolem 23 tisíc, že, že prodává méně než právo. A, a průměrně je to 30, ale jako v některých dnech jako skutečně padá k ty 20. A, Počkejte, co jsem chtěl říct. To nevadí. Konec je to pro jsem... velký. Jo, jo, že to je pro ně konec. Takže uh, my netáhneme za sebe ten složitý jako aparát. Jako ten uh, příklad s tou ekonomí, na kterým uh, který Vladimír Pěskáček tam jako upozorňuje, to je, to je obrovská disproporce. Jo, my to máme přesně naopak. Jo, my máme možná uh, v tom back officeu čtyři lidi, teda back officeu myslím marketing, analytiku, obchod, asistentku. Jo, to máme čtyři lidi a proti tomu je nějakých 10 lidí, kteří uh -huh. jsou jako víceméně na full time v té redakci, celkem se na tom podílá, podílí na té výrobě asi 16 lidí, uh, full timeově. Tak uh, to je jeden extrém a druhý extrém, je právě ta ekonomie, která má na jednoho novináře asi tři, tři další zaměstnance. Uh -huh. Jo. S tím my se potýkat nemusíme. Je naše jako ohromná výhoda, že nestojíme třeba tolik peněz, jestliže ten deník N generuje ztrátu 30 milionů, tak jeho, jejich celkové náklady budou třeba, já nevím, 60, 70, 80 hmm. milionů korun. Ne, neznám jejich rozpočet, ale odpovědal by má to... Ale jich... výsledku větší dosah, jo, než deník N? Alespoň podle čísel. Uh... To asi jo, to asi jo, tak ale oni jsou, to bych jako já nechci, nech, nechci, já nechci jsem si řekl, se řekl, že nepůjdu do žádných jako ostřejších vyjádření vůči konkurenci komukoliv na tom trhu, protože to má těžké a denní gen tady existuje dva roky, že, takže mají ještě nějaký čas, ale aby to dohnali, ale ty, jako ty počty, kdy oni tvrdí, že mají v redakci jako 50 lidí, nebo 45 a chlubí se tím, to je absolutně neuživitelné. Prostě to není možné jako ekonomicky udržet. Chystáte nějakou, po vzoru historie, kdy jste udělali jednu crowdfundingovou kampaň? Dvě jsme udělali. Dvě dvě, dvě? dvě. Chystáte další? Protože teď koukám, že se toho chytla, jak reportér udělal velkou ty DVTV, tak můžeme se toho dočkat od echa? No, uvažuji. Uvažuji, protože my jsme byli s tou druhou úspěšní na knihu Jiřího Peňáze, která i sama o sobě byla úspěšná, kde jsme, to byla první kniha, kde jsme něco, na trošku něco málo jako vydělali. Tím mluvím řáde 100 tisíc kor, korun. A, a, uvažujeme o druhém díle, ale musím, musím to promyslet, protože s tím crowdfundingem se to nesmí jako přehánět. Jo, že člověk tam musí najít nějakou jako přirozenou nebo nějakou, nějakou uměřenost v tom, v tom, musí být. Na druhé straně u toho Jirky je pravda, že on má svý čtenáře, kteří určitě přivítají druhý díl. Té knížky se prodala asi dva půl nebo lehce přes 2,5 tisíce a pořád se jako prodává. Oni, oni to přes ne, nepřiznávají, že ty knihy, ale my to řekneme. Na to, že to byl jako relativně jako náročný jako titul, tak uvažujeme určitě O druhém díle, který by byl právě jenom o Čechách, jako penězové výpravy po Čechách, ale to nás nespasí. To je jako věc, která udělá radost Jirko i něco málo, možná něco vydělá, ale jako to nebude určitě ten break-even, který my musíme jako v nejbližších měsících vymyslet. Vidím jako ohromnou výhodu Echa v tom, že Echo existuje 6 let, ten dosah má, ten brand se podařilo vytvořit. A vidím ohromnou výhodu v tom, že ty náklady na jeho výrobu nejsou tak velké jako v případě mm. uh, jiných jako projektů. Vy sami víte, jak je to těžké, když děláte info. Vidíte, v jakých jako podmínkách to vytváříte. Že jo? Že v podstatě rýk. tady není. Ne, mě se tady u vás líbí, je to fajn, jo? ale jako je, je to, to skromný Je to úplně startup. něco. K... Mediální startup. Tak je to jako představte si, když jsem byl v Mavře, tak jako tam jsem měl k dispozici. A 6 mohl jsem si vzít i A šestku z řidiče. Měly dvě kanceláře, jednu v šestém patře, jednu ve druhém patře. Ta jedna kancelář měla možná 60 metrů čtverečních, jo? bylo tam 250 lidí. Tak to jsou úplně jiné podmínky, než, než jsou dnes. Že? My ECHO vytváříme v podstatě v bytě, který my máme za velmi solidních jako podmínek. Nikdy nám jako po najematelé nezvýšili cenu za těch šest let, co tam jsme děláme to úplně, to je úplně, úplně jiný svět, než, mě to nevadí, jo? já jsem byl schopen, já jsem, mě spíš extrémnější podmínky vyhovují, mě to, ten luxus, jako já ho nepotřebuji ke své, ke své satisfakci, a, ale je to, jako samozřejmě vidím, jako co všechno by se dalo dělat líp, kdybych měl třeba v pět lidí víc, jo? tak by to samozřejmě vypadalo všechno jinak, ale my bychom je neuživili. Že? Na druhou stranu, teď já to srovnám maličko s Infem, který už taky zažilo za Tý roky necelý uh, lecos a, a asi pětkrát minul koncept. A teď je nejmenší ve své historii, ale nejúspěšnější, bych řekl, i, i hospodářsky. Nicméně, uh, já když to srovnám, a vedl jsem vlastně nejvíc asi 100 lidí, ještě v Četce, když jsem měl vlastně zahraniční domácí a ekonomickou redakci, uh, tak mě vlastně baví nejvíc to nejmenší. Jo, když to srovnám. vlastně A mě by zajímalo, jestli jako vás po těch šesti letech, to echo, protože všichni víme, jak je jako náročný vlastně i ten malý projekt dělat, protože přesně člověk ví, kam by mohl jít, ale nemůže tam jít, protože ty náklady na to, kam bych mohl jít, si prostě nemůže dovolit. Jo. Mě ta práce jako baví. Mě primárně, jako co mě drží při životě, jsou ti lidé, kteří když pořád jsme schopni, a to je základní znak toho, že jsme života schopni, že jsme schopni se strašlivě pohádat na ty poradě. To je jako fakt jako festival, co se tam jako děje. A kde já samozřejmě taky cíleně provokuju, že, aby, se to, aby, to, aby dostalo nějaký krády. A kdyby nemusel zánět ty peníze a kdyby neměl ty existenční starosti, tak by to bylo samozřejmě jako, tak by to bylo ideální. O Mě hodně zatěžuje to, že jsem 50% nebo 60% mého času je vymýšlení, jak, jak sehnat peníze. Jo? Jako ten komfort toho, že, bychom, že bych nemusel tolik se soustředit na to, abych sehnal peníze, tak tak to by všechno také vypadalo jinak. Že? Já nemám úplně volnou 100% kapacitu věnovat se obsahu. Že jo? A je to vidět, jo? Je vidět, když se můžu soustředit jenom jako na ten obsah, anebo když prostě mě zatěžují jiné starosti. To byla v v chvíle, což my jsme na tom asi oba dost podobně, ale... Uh... Ale nevadí mi velikost, jo? Jako, není to ve velikosti, není to ve velikosti instituce, ale v té karanténě bylo vidět, že člověk měl najednou víc času na obsah, která aspoň já to pozoru na středí. No jasně, protože odpadly zbytečné schůzky, různé jako obědy, že uh, transport jedno jednoho místa na druhý. Jo, na druhý jako myslím, že ta třeba i ta naše redakce jako, uh, uh, o, na o 30 předváděla větší výkon než standardně, protože stejně zjistíte, že řadu věcí... Ano, vycházíte, tam je důležitá věc, že když máte toho zkušeného novináře, tak on vychází také už z nějakých jako kontaktů, nějaký báze, s kterou si vytvořil za dobu mm. své kariéry. když to děláte, na, kdybyste to měl dělat teďka všechno jenom jako bez toho backgroundu, eh, tak by to samozřejmě nešlo. Ale to vám jako hrozně usnadňuje život, že taky víte, komu zavolat, s kým se můžete, eh, s kým se relativně rychle jako domluvíte. Tak jako ten background samozřejmě tomu hrozně jako pomáhá, že jo? té zkušenosti. A eh, eh, Taky pro mě to bylo v jistém smyslu, eh, pro mě to bylo úžasné. My jsme se odstěhovali z Prahy, a řídil jsem to všechno přes videokonference a byl jsem úplně šťastný ty dva měsíce, že Jako naprosto. Já jsem zasadil brambory, zelí, cibuly. Udělal jsem na obrovskou zahradu asi 3000 metrů, tady kousek za Prahu, domek a já jsem byl úplně šťastný. Jo. Jako já můžu samozřejmě u toho si nějaký přemýšlet a mě nebaví moc fitka tady tyhle věci, protože já nevidím výsledek, ale když mi ty brambory jako rostou, ty mám nádherný, mám v řádku, každý den si to pleju, protože je to prostě takový, jako pro mě je to hrozně jako, jako osvěžující věc a jsme tam pořád teda, jo, že jako do Prahy nemám vůbec 30 kilometrů, tak není to nic dramatického, ale uh, jako mě to ohromným způsobem prospělo. To echo je konzervativní ve a tohle je konzervativní no způsob života. Samozřejmě, jo. Já, by, kdyby bylo pomým, tak já tam zůstanu se v životě dopravě nevracím. Tady není o co stát, jo. Jak, jak přeformátuje ta krize vztah konzumentů médií k médiím? Narážím na bod, který my tady opakovaně zvedáme, naposledy, tuším s Jindrou Šídlem a vzpomínání na, jejich debatu vlastně s, s, Robertem Čásenským o tom, kdy pojmenovali nějaký milníky toho, kdy ty média se oddálily lidem. Modelově první prezidentská volba, přiklonění se na jednu stranu. Je dneska ta propast, jako zvětšuje se a bude se zvětšovat? Um, nemyslím si, že dojde nějakému... Um, jako zrychlení toho tempa, jo? Co, k čemu dojde, že ty média budou mít ještě větší ekonomické potíž, než měli do posud. Co mi přišlo zajímavé na tom koronaviru, nebo na tom přístupu, že se e, dosavadní, e, dosavadní jako polarizace e, názorová a hodnotová. Jo? Že ti lidé, kteří... E, Byly hodnotově doleva nebo doprava, tak i mezi nimi se našlo, že ten přístup k tomu koronaviru byl napříč, nevycházel z předchozích hodnotových no, východisek. A to je zásadní změna. Jo? Já jsem zaregistroval, že řada našich třeba nějakých vědných čtenářů na sociálních síti byla zklamána naším realistickým pohledem na věc, kdy my jsme tu, tu pandemii nebo ten koronavirus nedemonizovali. Zároveň jsem dával jako pozor, aby jsme nějak, nějakým způsobem nezlehčovali obavy těch lidí. Jo? Protože ty jsou jako legitimní. Jo? To Ta blízkost té smrti celá ta společnost Euroamerická asi nezažila tady, tady takový aktuální, to bylo jako jistý typ, jako kdyby války, nebo náznaků, simulace války, jo? že můžete do 14 dní zemřít a uvědomila si to větší část populace. Teď každý na to reagoval na základě svého, svého svých životních zkušeností, jestli teda byl v ohrožené skupině nebo nebyl, jestli měl jako příbuzné v ohrožené skupině. Že? To definovalo u těch lidí k té pandemii a názor na tu pandemii a na ten koronavirus. Ne to, co si mysleli o světě předtím. Mm -hmm. V tom to může mě změnit. Jo? Že můžou jako někteří čtenáři jednotlivých médií být zklamáni tím postem, který ty média zastávají. Já jsem naopak představitelem nebo zastáncem té myšlenky, že ty média nemají mít obavu jasně deklarovat svůj názor. Jo? a buď jako si najdou čtenáře, nebo si nenajdou čtenáře. Ale ta, ten, ten věr samotný ten problém jako nezmění fungování médií v tom smyslu, že na, na, v názoru na ně, ale jako samozřejmě působí obrovskou ekonomickou krizi. To vidíte v praze, jako, že ten život se nevrátil tam, kde byl, On se ani nevrátí, že jo? je to v podstatě tě lidé jako se snaží někteří, že... Jo? Mně se třeba nelíbí teď ten aktuální spor, jako jestli ten, kdo nosí roušku, je jako volič Miloše Zeman nebo Andreje Babiše. Jako Protože o tom to vůbec není. Jo. Je to něco podobného, jako s rouškama tady chodili většina asijských turistů a nikdo, nikdo z nich nebyl pověděl, že volí nebyl voličem <laughs> Andreje Babiše. Že jo. Jo. A že tam dojde... K, uh, uh, jako poškození té společnosti, nálady té společnosti. Největší problém, se kterým se budeme vyrovnávat, bude strach. Jak se společnost vyrovná s tím strachem, který, mm. který získala. Jo? To vidíte, že já jsem byl teďka na nějaký schůzce v nějakém jako business centru že? v centru města a tam dnes je pořád pracuje jenom polovina lidí, Proti tomu stavu před tím koronavirem. Ty lidé taky ztráci, ztratili uh, ty návyky, které měli, že do té práce se jim nechce. Že? Uh -huh. uh, nezdá se mi ta, uh, ta myšlenka glorifikovat a oslavovat, os oslavovat homofisy, protože uh, teď ono to může jakože fungovat, že si můžou jako představit, že to je to skvělý, ale ta práce je taky o tom, že má člověk nějaký sociální kontakt. Že? A ty lidé v té práci se nějak jako ovlivňují, že? Jako je to něco jiného. To v jenom ten život funguje jinak přes, ta, přes tu videokonferenci, kdy je to spíš jako rychlé operativní, jako je to spíš nouzové řešení než to hlavní řešení. Že? Ta debata je jiná mezi těm lidmi, když sedí všichni za stolem, než když sedí u obrazovky. Můžete tím něco rychle dočasně vyřešit, okay. ale ty dopady se budou objevovat, ty, ty dopady toho, těch homofisů se budou projevovat mnohem později, jo? a to je tak v každé, v každé, v každé v, při každé nějaké velké změně, která vypadá na jednu stranu jako pozitivní, ale ty dopady se ukážou třeba trochu později. Já jsem se taky bavil s nějakými lidmi z toho realitního biznesu, kteří se neobávají toho, že by ty business centra neobchodní, ale myslím jako business centra nebo že by ofisy jako mm. takové úplně vymizely, protože Uh, ty home office uh, můžou fungovat taky, pokud ty lidé jako mají to místo, kde můžou uh, s těmi lidmi prostřednictvím uh, počítače komunikovat. Jeho. Ale když si vezmete tak v Praze, uh, v Praze většina bytů, které se prodává, je 2 plus 1. A ty rodiny, které bydly tady v těch bytech, ty byly uspůsobeny k životu, že ráno všichni jako vypadli jako z práce nebo a děti do školy a večer se tam nějak sešli o víkendu, jdeme tomu někam, jako že jeli. Ale nebyly, ty byty nejsou uspůsobené tomu, aby tam aby, aby tam, aby, mohli žít plnohodnotně čtyři lidé. a pracovat. Jako, ještě. No, a pracovat. Ve 2 plus 1 to potřebuje, potřebuje muž, žena, potřebuje, jako, nebo každý ten z těch partnerů, může to být teda jako, že homosexuálové, ale že každý z těch partnerů jako, potřebuje být, mít jako to svoje místa. Teď o to soupeří. Navíc ta kapacita toho připojení není připravena na tu obrovskou datovou zátěž, která přišla. Že? Taky děti se dívají na Netflix nebo já nevím, na nějaký, nějaký videa, jsou přihlášeni jako ke konferenci ve škole, rodiče. Jo? Prostě není to, není to stav, ta společnost na to není jako, no. není jako připravená a to s těmi byty, že, jsou, že většina lidí nebo drživá většina bydlí v těch bytech 2 plus 1, maximálně 3 plus 1 nebo 3 plus KK, to se nezmění hned. Hmm. Jo? To nezmění to ani za 10 let. Když se podívejte, že ta bytová krize v Praze je tady 10 let a eh, nic, nic jí nebylo schopno změnit. Jo? Takže mm, ani si nemyslím, že ono FISy budou jako nějaké jako zásadní jako řešení. Jo? Ten sociální osobní kontakt bude bude chybět zcela jednoznačně. Stoprocentně. já myslím, že o tom rozdělení, že to šlo napříč politickou orientací, Svědčí i trochu ten mediální svět, že když se podívám na nějakou názorovou skupinu, tak tam u těch novinářů, tak tam ta jedna část šla do toho, že to bude pokrývat jako úplně každý nový případ, každý nový úmrtí. A teď jo, zosobnila to asi česká televize. A pak byl ten opačný extrém, řady redaktorů na sociálních sítích, kteří prosluli prohlášeníma, že to je taková ta chřipečka, že se vlastně vůbec nic neděje, že kdo to jako řeší víc, tak se asi zbláznil. A vlastně jako vytvářelo to prostředí a docházelo tam k řadě konfliktů i uvnitř toho mediálního světa vlastně u lidí, kteří spolu jako jinak celkem hodně, hodně souzní. A nebylo to úplně hezký jako na pohled zvenku. Evidentně takové případy byly. <laughs> v naší redakční bublině tam jsme nic takového vlastně nezaznamenali. Já, já s tím osobní zkušenost přímo nemám s tím, co popisujete. Jo. Uh, ale dovedu si představit, že tady tyhle případy byly. Jo, to uh, Jako třeba i Petrohlub, který od začátku. Uh, věc koronaviru bagatelizoval, když připouští, že, že úplně to tak jednoduché nebude, když vidíme třeba, co se děje dnes v Brazílii, nebo jaký to mělo průběh ve Spojených státech. V tomhle případě člověk musí být neustále připravený ten svůj názor korigovat, protože o té nemoci, o té věci moc nevíme a pořád nikdo o ní pořád nic neví, že ta nemoc se jako poznává. Člověk musí být připravený prostě přijímat jako nové, nové a nové informace, které přicházejí. Že? Spíš, já jsem to na sobě pozoroval takže jsem vlastně byl v takovém nastavení, že jsem se snažil nezaujímat žádný názory. Protože jsem si nebyl vůbec jistý, že druhý den na koronavirus, jo, nemyslím obecně. A ono to platí člověk <laughs> obecně, že prostě my ty lidi, kteří mají na všechno názor, lezou hrozně no, nervy a nebaví mě to. Vůbec ale já jsem se fakt jako hlídal, abych vlastně i, i vlastně na, aby na tom webu vlastně nevyšlo nic jako výrazy názorového ohledně koronaviru, protože nebylo jistý, že druhý den nebudeme za blbce. Jo? Tak tam se projeví zralost, že jo. Na, v, v krizi vždycky se projevuje síla osobnosti a zralost, že jo. A ta doba, ve které žijeme, která je online, vlastně nutí člověka mít okamžitě na všechno názor. Jo. A, a to potom, co samozřejmě usvědčuje to, když jako na tady tuhlu přistoupí, že musí často korigovat nebo musí měnit jako ty své postoje na základě jako informaci s kontextem. Že? Jo. Já myslím, že je hezk, moc hezký jako jeden z těch jako případů v, té no, v případě toho koronaviru. Bylo to oznámení ministerstva zdravotnictví, že bude vyvíjet svoji vlastní vakcínu. Jo. To ukazuje i slabost těch médií. Před 15 lety, na českou konferenci ministerstva zdravotnictví vyšlo minimálně pět nebo šest novinářů, kteří se, jsou specializovaní na zdravotnictví. Jo. Dneska jsou to v podstatě univerzálové, většinou lidi kolem 25, 25, kteří jenom pozbírají tu informaci a vypustí ven. Vlastně od vypuštění, od toho oznámení toho, že Česko bude vyvíjet vakcínu, až že bude mít za dva roky, tak trvalo minimálně 24 hodin, než se někdo ozval. Ale pozor, podívejte se, to přece vývoj, takové, vývoj takové vakcíny stojí tolik a tolik peněz. A, nebo oni řekli, jako, myslím, že očkování nebo něco takového. Jo, že trvalo. Naštěstí se to podařilo skoregovat, Ale je to jeden z příkladů současného fungování té online žurnalistiky. Když v době papírových médií, když se objevilo takové oznámení, Buď už zazněla přímo ta otázka, protože tam byli specializovaní hmm. novináři, kteří to by to bylo schopni rozporovat, protože mají o věci nějaké povědomí. A nebo by si přišel do redakce a tam uh, jsou je vedoucí rubriky, vedoucí vydání. Že? No a ty jednou řekl, pardon, a řekl, podívejte se, ale zeptejte se toho a toho, jestli je to prostě vůbec možné, jak vy, vypadá ten vývoj ve světě, proč se to třeba nepodařilo ještě v Americe. Jo? A ten text by v, na, v, v, v těch novinách na druhý den vypadal úplně jinak. A to je, to je to dneska v tom online světě vidíte dnes a denně. Babiš řekne, že, uh, že, že, já nevím, že schodek rozpočtu bude jenom 200 milionů korun, na všech serverech se to takhle objeví a oponentura uh, ne, k tomu jen. výroku se objeví až třeba jako, jak, už No jasně, ale zůstane jako ta prvotní informace v těch lidech, že prostě on ale nemusí, nejde o babiše, Může může kdokoliv něco takového říct. Jo? To je jako největší slabost toho, že se ty informace neverifikují. A je to zároveň jako je to hrozně těžké, protože uh, všichni se upeří o to, aby tu informaci měli co nejdřív. Jo? Hmm. A je, ale to, podle mě, to je všude ve světě, to není jen u nás, a to je ta největší slabina toho online světa. Jak se v tomhle kontextu jako vyzrálosti médií a schopnosti jako kriticky se k tomu stavět, jak se stavíte k té kauze angličtina ministrně financí? Oh, my jsme že to, měli tak na týden, týden, jako na týden to opanovalo mediální prostor v zemi. Tak je to zase ukázka jedné z takových mediálních blbostí, které, se prostě, které zaberou ohromný prostoru, ohromného prostoru. Tak na prvním místě si myslím, že chyba byla na straně ministře financí, řekla já neumím dobře anglicky, stytím se to říct tak a tak. Nebo prostě, že prostě nejsem dobrá v mluvené angličtině, aby bylo by všechno vyřízeno. Já si myslím, že ta chyba je trošku na její straně. No, ale když se na, když se potom na tom zamyslíte, tak, tak máte být schopen vyjmenovat, který ministr financí za poslední deset let byl schopen mluvit anglicky, tak, ho, tak možná s výjimkou pana Pilného, který tam byl jako dva, tři měsíce, tak neuměl anglicky ani sobotka, neměl no ani anglicky, ani kalousek. Takže jako z tohohle kontextu najednou, vám to přijde jako irrelevantní. Myslím si, že věci tohoto typu, ty média... Uh... Třeba které jsou, uh, jsou v opozici oči Andreje Babišovi, že oslabují kauzy tohoto typu. Přesně tak. No, – přesně přesně tak. Ano, je je oslabují jejich důvěryhodnost. Oni mají kritizovat to, že pomoc je neúčinná, že pořád nefunguje COVID-3, že bylo očerpáno jako, z těch státních zdrojů jenom nějakých 8 nebo 15 procent, No, se to trošičku mění. že? Jo? Na to se má soustředit ta kritika, tak. ale ne na blbostech Protože toho ten, typu, jestli ten... ona umí anglicky a... nebo Jedna věc je, že já jsem to psal v nějakém tweetu, že na jednu stranu to nepochybně oslavuje, oslavuje, dů, oslabuje důvěryhodnost těch médií. Ne v tom, že to téma uchopili, což je naprosto legitimní téma, ale v té míře té intenzity, kde se to zvedlo, že tři štáby České televize někde po Praze jako honili. I ta prima v tom hrála obrovskou roli. A za druhé to šíleně podle mě ubírá prostor i té politické opozici, protože ta potřebuje jako konfrontovat tu Schillerovou přesně s tou jako nekompetentností rozpočtovou, že vás nepomoc v době krize a najednou vlastně jako... No to se, se v tom úplně ztratí. Angličtina, jako absolutně sekundární záležitost. Tam Já, já jsem, protože jsem skoro chorou okolností mluvil s Ondrou Houskou, který ten původní článek, který to spustil, napsal. A on byl z toho vyloženě nešťastný, protože ten článek původní byl o tom, že ona není na tom jednání, a to byl ten problém, kde se rozdělují ano, ty prachy. Se do, do jedna, a on do jedna říkal, do jedna ty věci. A, a já jsem mu říkal, říkám, hele dávej Bachá, přijde někdo a položí dotaz anglicky a bude z toho prostě hrozná kauza, že neumí anglicky. Trvalo to asi pět hodin, protože. Dalibor to ví, že jo. Já, já to vím taky, protože už se pohybujeme řadu let v médiích. A tohle je trošku old school žurnalistika, jo. To prostě si dokážu představit v roce 2003. že První, co by na poradě zaznělo, by a dejte jí anglický dotaz, jo. Je to takový, to jako, že nic se nezměnilo. To tak a... chyb, v těch médiích chybí struktura. Jo. jo. A, a teď prostě se to zvrhlo, se to v tu angličtinu. A přitom i sám ten autor toho původního textu litoval toho, kam se to dostalo, protože tam to byla jedna poznámka, jo. Že, že neumí anglicky, proto tam nebyla, tečka. Jo. Tak v Medichivě chybí struktura hierarchie. Jo jako v podstatě vymizely hrozně důležité články, které články v těch redakcích, myslím stupně, které byly schopni dát ty události, dejme tomu jim nějakou jako relevanci. A to souvisí s tím online fungování médií. Že? Jedou to jedně, čte se to, tak to tam všichni dají taky, čte se to, že to taková jako blbost, která se jako, jako pochopitelně čte. Že? Čtou i ti, kteří třeba sympatizují s hnutím a i ti, kteří nečí. Čtou, že? A pak se to samozřejmě jako to řízení toho informačního toku představa, že je možné řídit nějaký informační tok, je lichá. Samozřejmě ta kauza potom dostane svoji vlastní dynamiku a vychová se jako úplně jinak. My jsme tam, jako asi jsme měli dva, dva nebo tři texty, já taky úplně nehlídám všechno, nebo ne, nemám kapacitu hlídat všechno, co se objeví u nás na jako 24, ale uh, Myslím, že jako nemyslím. Dan Kaiser se v podstatě jako jednoznačně Tyšlerové zastal v tom smyslu, že to je jako prostě nesmyslná jakože věc, která zase odvádí pozornost od toho podstatného. Jo? A ta je skutečně jako ta ekonomická situace, která bude teda jako, jako něco, co jsme ještě nezažili. Jo? To nebude absolutně srovnatelné ani s tou krizí v roce 2008. Fakt si to myslíte? Myslím si to. 100%. Já. A to byla já. Jako z hlediska médií šílená krize, jako zažili jsme to oba. A nejen z hlediska médií, ale protože. Tak je. já nevím, jestli to číslo je pravdivé. Já jsem včera na podadě chtěla, aby to zjistili: že, že v dubnu bylo o 70% míně registrací nových aut. To je šílené číslo. Říká se, že v době toho nouzového stavu ekonomika přicházela až o 3 miliardy korun denně. Jo, to tady fakt, to může mít jako dopady jako válka v zásadě. Jo, a tě, ty, ty, dopady, jo, o tom jsem už mluvil, jsou psychologické v těch lidech, je strach, že jo, jako, oni se nevrátí do normálního života. A to, že zkrachuje restaurace, neztrch, zkrachuje hotel, tak s tím zkrachuje i čistírna, jedna, která pro ten hotel dělala mm. jako další služby. Mm. To má jako ohromné sekundární dopady na, na, jiné profese. To není jenom, že, že má že je prázdný hotel, ale tam jako dodával někdo rohlíky, chleba, nějaké jídlo, že uklidové služby, právě ta čistírna, že jo, navázání na to byly taxikáři. To je všechno, co, co udržuje tu ekonomiku vchodu. A to je to, co, o čem to, co nikdo nezná. Nikdo nezná ten rozsah. Že. Co tady strašně moc chybí, a to je i v případě toho koronaviru, to je nedostatek dat. Oni jako je, informace, ale podle mě celý ten, ten ancábel těch tří dušek Maďar, ne, teď už tam pan Primula, profesor Primula není, oni utajovali to, že, ne informace, ale oni utajovali to, že nic neví. Jo. Jo, že oni ty data nemají. Oni rozhodují nahodile, protože já jsem dneska viděl, nebo aspoň mě to tak přijde, dneska uh, bylo řečeno, že se může vyjet na Slovensko do Maďarska, do Rakouska, pokud se nepletu, na 8 až 40 hodin a člověk nebude potřebovat test. A mě by třeba zajímalo, na základě čeho se stanoví těch 8 až 40 hodin. Proč to není 56? Proč to není jako 24? Tam máte spoustu nesmyslých protichudných opatření. A to opacení. je, já se úplně děsím toho, že to vzniká jako nahodile nějakou jako na tržišti. Jo. Jo, ale myslím, jako vemte si nakonec, že když si vezmete tu škálu těch ty jednotlivých ty, ty evropských zemí a omezení, které u nás byla, tak my jsme byli někde ve středu. Jo. Jako mnohem ostřejší to bylo ve Francii, potom v Británii, že jo, ve Španělsku. To omezení osobních svobod bylo my jsme mnohem víc v té takzvané vyspělé západní Evropě než v České republice. Jo. A chci tím říct, že všude ve světě neví přesně, jak na to reagoval. Dobře na to reagovalo Německo s no. Angelou Merkelovou, která výrazně jako posílala svoji roli. Dobře na to reagovalo Rakousko, kdy výrazně posílil taky Sebastian Kurz. Jo. Ale uh, je nutné to jako, jako kritizovat a zároveň všichni se vyrovnávají ze vyrovnávaj situaci, se kterou nikdo neměl zkušenosti, a ty chyby se dějí všude všude v Evropě. Že? Jako v Belgii, že? tam je obrovská, obrovská nespokojenost s tím, jak vláda přistoupila ke koronaviru. Oni mají navíc teda... Oni tam se není říkají, vláda, to je nefunkční stát tak no. obecně, takže... A tam se říká, že oni mají největší úmrtnost nebo smrtnost, pardon, ale je to otázka, jestli to není tím, že mají jako nejpřesnější data. Jo. Jako ty data vlastně o tom, jako v Británii je velký spor o tom, jestli používat, jsou dvě instituce, které sbírají data o koronaviru a teď se furt které jsou ty relevantnější. Jo? jo to, to, o tom se bude zpětně, to bude obrovský jako materiál ke zkoumání, jak se ty jednotlivé země, jak se k tomu stavěly, jaké měly k dispozici informace a tak dále. Hmm. Já, já teda ještě k tomu, jak hluboký jak to bude. Já se pohybuju v, jako v tom prostředí toho biznesu a tam je to tak jako 50 na 50. Jo, že 50% lidí se blíží tomu vašemu postoji, kde říká, to jako bude bezprecedentní, velký, zásadní. 50% říká, bude to jako náraz, takový hrbolek na cestě, ale jako pojede se dál a, a, a dostaneme se brzo na spátek. Já si z toho beru, že to bude někde mezi. <laughs> to je středová pozice <laughs> konzervativního člověka. Nikdo nic neví. to je spíš otázka víry, než znalosti dat. Hmm. Ano, je, to je to, Teďka nepochybně. je to spíš jako otázka přesvědčení. Což jo. je strašný. Ale. Je? Protože řídit se vírou není z hlediska historie úplně jako dobrý příklad. Nebo uh, dobrý důsledky bych těch. No tak jako ale lidé žili v přesvědčení, že mají totálně svět jako pod kontrolou. Že? A teď jako teď se najednou ukázalo, že nemají. Jako taky jako lidé do, do, doplatili na svoji spupnost, že jo? Hmm. protože si všichni mysleli, že všechno prostě jsou schopni jako předvídat, ví, kde, kde, kam chodí, jako na jaké stránky, internetové všichni jsou jako pod totální kontrolou. A mysleli si, že i tím pádem svět je pod kontrolou a ukazuje se, že není. Že do toho vždycky může něco stoupit, které úplně rozhází ty pozice na ty šachovnice. Já to maličko uh posunu nebo maličko přehodím jinam, nebo maličko, o kousek. E, mě, vlastně to jsem přemýšlel o tom, jak moc se e, v tý, zejména v té mediální krajině, a ty společenský, odrazila ta kry, ta, ten střed progresivistů a konzervativců, který tady byl docela výrazný. A to říkám teď z mediální, z mediálního hlediska, kdy echo je ta konzervativní strana, ano. info je ta konzervativní strana, zbytek jako velká část je progresivistická, A ten střed vymizel trošku během té krize, logicky, protože se něco jiného. A mě by vlastně zajímalo, jak se na ten střed díváte teďka, protože je to věc, která vás definuje do určitý míry, nás to definuje, stejně jako to definuje alarm a podobně, a podobný jako výrazně levicový média. Tak mě by zajímalo, jak to vnímáte teď. Tak jako určitě některé spory hmm, ustoupily do pozadí. A je, už jsem o tom trochu mluvil, že ten postoj k aktuální, to, co se v té společnosti děje, je různý, nezávisle na tom, jestli někdo vychází pro posuzování ty věci z levicových anebo jako z pravicových jako postojů. Až to není dobře. To nevím. Já nevím, jestli je to dobře. Já jsem sám zvědavý, co to všechno jako přinese. Já se na to jako relativně jako těším, že co, co, ta krize, jako jak zamíchá karta. A jsou lidé, kteří tvrdí, že třeba Evropu to vůbec nezmění, že se třeba nezamyslí nad tím New Green Dealem a ukazuje se, že ne, že chtějí spíš jako, že jako přitvrdit tady v té věci. to jako, Tady to může spustit ještě tolik jako Naprosto nevypočítatelná je Itálie, to je klíčový člen Evropské unie, který bude v obrovských jako problémech. Že? Budou nové otázky, nepochybně budou nové otázky, se kterými se budeme vyrovnávat. Ale my žijeme furt v nějakém provizorním stavu. My, hmm my v redakci tvrdíme, že už se to jako samozřejmě, nebo zhodujeme se spíš na tom, že to nebude tak, jak to bylo dřív, jo? že nastává, jako, že přicházíme do jiného světa. Jo? Že musíme zapomenout na to, jak jsme fungovali, fungovali jako předtím. Díci si vemte, jako i ten, ty sporty jak probíhají jako divně. Že jo? Jako bez diváků, nemají si jako podávat ruky, ruce. To, když my mluvíme o nesmyslnosti No, vládních opatření, tak to vidíme i na tom fotbale, že Tak oni se normálně můžou kopnout do, do, do lítka, že Ale nesmí si podat ruku, že no, tak jako to musí, jako se těch osobních soubojů. Do těch osobních soubojů jít musí, že Jako nikdo na to neumí dobře reagovat, Protože se o tom nebezpečí neví, že jo? Není dostatek informací o, o tom, čemu čelíme. Jestli něco čelíme. Pak ještě ta otázka, jestli vůbec něčemu čelíme. A ta, no. to je asi pravdivá. Že? A nebude v v tomhle kontextu. Vlastně to, že to jako vyčistí něk, jako některé pozice, že třeba pro mě modelově ta, ta slavná taktika nejenom Andreje Babiše, ale v tuhle chvíli Andreje Babiše, a teď koluje to jeho video, kde říká, že teda v Evropě ani kousek a v žádném případě a nebudeme přispívat na nic a, a tak dále. Nicméně samozřejmě víme, že směrem do toho Bruselu kvůli všem i dalším aspektům podnikání svěřeneckých fondů. Ta tvář je výrazně pragmatičtější, příznivější. Ale není to teďka tak, že teď trošku jako padne kosa na kámen a bu teď bude ten tlak. Pojďme, a už jsou trošku detaily propočítaný toho, toho záchranného plánu, kde se potenciálně Česká republika už může stát čistým plácem. Ne, není to tak, že ta Evropa se trošku bude muset postavit nějakým otázkám a ty lidi budou muset říct, jako jdeme tam, anebo tam, a euro, anebo bez eura. A jo, jakože to, ty, že bude tlak na to rozřešit takové ty věci, které se tady s náma e, desítky let tak jako vznášejí a vlastně pořád někdo říká, no tak to euro přijmeme, někdo ne. A nebude teďka čas pro jasný, jasný postoj, nebo tlak na častý postoj. Vy se mi ptáte, postoj. jestli bude Brusel, schopen nějaké sebereflexe. Ne, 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 jestli nebude pro lidí, <laughs> Ne, to, to víme, že nebude, ale to, že nebude a to, že jak psal teďka Saša Ondra, návrh na tom výboru pro životní prostředí jako kontrolovat a o 30 snížit. To ta masa, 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 no to je neuvěřitelné. Tak jestli ta protireakce, protože to bude mít jako protireakci, tak jestli ta jako ne, nedonutí takový to lavírování, protože ta Evropa je hodně za, jako postavená na tom, že vlastně se to pak nějak jako skoulí a nějak se dohodneme a nějak půjdeme dál. Ale jestli teď ty otázky se neobnažejí natolik, že vlastně nebude moc jako ta pozice mezi, jo? že se jako vezem a tak na to koukáme a trošku souhlasíme a trošku nesouhlasíme. Že už to bude muset dospět do stavu, ano, jdem tam nebo nejdem tam. To určitě asi ne, protože nejsme my sami v této situaci. Je tam taky Maďarsko, je tam také jako Polsko, že jo? Bude tam v významnou roli hrát právě zmiňovaná Itálie. Já se bojím spíš jiné věci. Všechny ty vlády nejednou zjistily, jak to obyvatelstvo je tvárné. Hmm. A zjistili to i ty západní země, že to podvolení, jako ano, jako ano, že přistoupili na to podvolení, že to může ukázat to, že může nastoupit nějaký autoritářský režim. Jo, jako, to, co z té, z té krize začíná být zřejmé, že to obyvatelstvo lze poměrně snadno dostat tam, kam ho potřebujete. Tam je vidět velký posun, že tři měsíce, čtyři měsíce zpátky se nám zdály jako kamery v Číně naprosto šílená zůvěřilost a je to šílená zůvěřilost a celý ten social credit systém šílený a teď vlastně nám to No ty tak nám to, to přijde docela normální. Ne, nechtěli mě pustit uh, min, před minulý týden na ministerstvu vnitra uh, do budovy, protože mi naměřil uh, ten termo teplotku, ta mi naměřila 37,7, takže tam vzniknul poplach, pak tam přiběhli lidé v bílých pláštích. <laughs> on za palička tady sedící, je <laughs> mi uh, a zašli měřit teplotu, jestliže je 36,7. A to je, to je jako to je vlastně drobný případ, a teď v těch důsledcích, to může být obrovský. Jo. Já ještě s, nesouhlasím s Tomášem, většinou s ním souhlasím, ale a teď e, trošku to vezmu ze široká. Já jsem nikdy nepochopil názory a vím, že i u nás vyšly některé takové texty, se kterými jsem nesouhlasil, protože my máme svobodu, tak vydáváme i texty, se kterými nesouhlasím. E, názory, že vlastně to je konec New Green Dealu, nebo je to konec federalizace, já si myslím přesnej opak. A jedna, jedna věc je, že jsem zažil tu krizi a zažil jsem ji v Bruselu v tom, od toho roku 2008 do, dejme tomu, 2012, 2011 a tu krizi v eurozóně. A to řešení té krize a eurozóně, který bylo do značné míry dočasný a myslím si, že se ukázalo, že přežilo poměrně dlouhou dobu, než všichni tehdy čekali. Spočívalo v ohybání pravidel. Jo? a v ohybání pravidel té eurozóny. Nejenom to, že, že, prostě ten takzvaný zakázaný bailout, jakoby koupení, vykoupení těch dluhů nebo jejich odpis najednou existoval, ale já si moc dobře pamatuju, jak se ohybaly pravidla třeba u hlasování, kdy agenda, která vždycky byla braná jako nutnost jednomyslnosti, se prostě šoupla do jiné kapitoly, protože byla krize a najednou stačila kvalifikovaná většina. Myslím si, že se stane úplně to samé. Jestli... A my nemáme sílu na to, protože Německo, Francie určitě budou usilovat o to, aby tam ta jednomyslnost nebyla a prosadí to. My nemáme sílu ani Polsko, ani Maďarsko, Polsko ještě jakž tak, ale Polsko je v obchodník. Jo? Polsko to vždycky za něco vykšeftuje. A my nemáme sílu uh, to změnit. Jo? Myslím si, že Andrej Babiš s tím videem, který jsem viděl, který je teda uh, ta fascinující jako věc. A ještě předtím mimochodem vyšel na jeho Facebooku post o tom, kde oslavoval jako povinnou uh, vojnu. Jo? Sám má, myslím, modrou knížku. Tak geniální vlastně, on hraje jenom show pro doma. Jo? Stejně jako Viktor Orbán do znační míry hraje show jako pro to domácí publikum, protože on ví, jak je nastavení těch sil a ví, že s tím nic nezmůže. Ani Viktor Orbán s tím nic nezmohl ani Andrej Babiš. Tím, no a Evropě vyhovuje oslabený Andrej Babiš, protože mnohem snadně, jestli někde vadí jako skutečně ten konflikt zájmů, tak je to ve vztahu k Evropě. Že? Mm. A myslím si, že ta Brusel je rozdíl mluvit o Bruselu a Evropě. Že? To jsou dva různé pojmy. Ale Brusel bude vyhovovat to, že Andrej Babiš má tady ten konflikt zájmů, protože je tím pádem vydíratelný protože jeho majetek je do značné míry ovlivňován, nebo síla jeho majetku je ovlivňována dotacem z Evropské unie. Že? Takže pro nás to dobře není, ale pro Brusel je to jako výhodná pozice, že na něj jako něco mají a proto se to snaží jako, taky jako medializovat. Tu věc, že? Jo, ale já netvrdím, že se teď jako že ten tlak nebude a že se něco nepovede. Já jenom tvrdím to, že to bude vyvolávat jako větší a větší protitlák a dá to platformu lidem v těch jednotlivých členských státech, který by ji jinak neměli. Což je modelový příklad Británie a Nigela Faráže, že když si člověk jako čte a sleduje Dominika Cummingse, tak ten pojmenovává to, že jejich hlavní motiv pro ten Brexit bylo deplatformizovat, protože si všichni mysleli, že to je jako společný dílo s tím Farážem, ale tuhle tu. Jako extrémnější a nacionalističtější část, která dostávala ten drive díky tomu Bruselu, tak je jako zase to dostat do toho střetu jako Labour a, a konzervativci. A tady přece to dá obrovský prostor pro strany, které dneska nejsou ty jako mainstreamové, teoreticky v Německu, ve všech těch státech. V Itálii, no, Itálii ale, to je. Ale Salvini ztrácí, že Tam je jako paradox, že ten, kdo stojí, Uh, jož politika stojí na kritice Evropské unie, tak uh, ten ztrácí. Že jo? V, v České republice se taky neobjevuje žádná síla, která by vyrostla tady z té krize. Že jo? No, protože protože teď teď taky to taky oslavuje AFD, jako, jo? jako všichni ti kritici. To jo, protože teď ještě na ty kroky, na, tu, na ten jako proces jako nedošlo vlastně. Teď se baví o nějakém záchranném plánu, ale to je jako první věc. Dojde tam Nepochybně dojde, bude muset dojít nějakému konfliktu a následné katarze. Bude. Jako to směř, je to, celý ten koronavirus směřuje k nějakému konfliktu. A je, něco se nepochybně rozhodne a bude. A hraje se právě teď, se o to hraje. V jakým směrem se to bude jako vydávat. A ta tendence k té, těch star, starých Matadorů bude jednoznačně k té unifikaci. jako Dostat to víc hmm. pod kontrolu. Navíc tam bude hrát velkou roli Čína. Že? Protože Čína neustále posiluje i ekonomicky byť byla jako také zasažená jako tou krizí. A teď bude, a to, to tvrdí správně jako Saša Vondra, že super rozhodovat o tom uh, uh, mezi Evropou a Amerikou, jak si nastavit ty vztahy s tou Čínou. Mm. Že? Ta, to arrogantní nehorázné vystupování čínského vyslance v Česku není typické jenom pro Česku. Ono se mm. něco podobného odehrává i v Holandsku, i v jiných zemích. Jo? To není jako české specifikum. Mm. Jo. To... Jo, tak číňani tuší, že se tady prostě Evropa řeší, jestli bude s tou Čínou aspoň trochu spolupracovat, anebo vůbec a připojí se A ta země státu? si to je, jako jede jako po svém, že jako ten vztah k Číně, že jo. tak Německo, no, Francie, no, to jako, případ, je to samý, že no, no. Jako to, co vy, jaké vydává signály, signály, poslední roga půl Macron ve vztahu k Rusku, který jednoznačně eh, avizuje normalizaci vztahů, že jo. My si tady budeme furt hrát na nějaký jako proti ruské boje, ale ty, velké si to, ty velký země si to odehrajou úplně jinak, že Tak mm. jako Německo dělá furt s ruským tenocným, jo. Jo, jo. Ale tak tam tam určitě budou hrát i ty faktory, že podle mě pro Trumpa teďka v jeho současné pozici je ta je dovést to do maximálního maximální eskalace konfliktu s tou Čínou je teďka jako nejrozumější strategie pro tu Američané jsou hodně, pro tu se To se cítí reálně. To se někde jsme se o tom bavili, že uh, Čína, jako když se srovná Rusko a studená válka, tak ta, ta, to ohrožení bylo spíš jako politické. Jo? Ale mh, mh, Čína Američany ohrožuje ekonomicky. Vysloveně, ale každého jednotlivého Američana. Jo? A jediná asi šance Trumpa je tu právě eskalovat jako ten konflikt s Čínou. Má na to štěstí, že jeho protikandidátem je John Biden, ale taky to bude jako dramatický hmm. jako závěr to před volební, no, to, no. to volební kampaně. Nebude to úplně tak jednoduché. A kde stojí Echo? <laughs> Trump, Biden. No, jako Trump. Nebo jako víte co, tak jako akceptovat jako Trumpa je samozřejmě hrozně jako složité vždycky, ale jako když bohužel stojíte před těma volbama, ne, tak my nejsme na té věci angažovaní nijak. Jo, to je věc američanů, jak si to rozhodnou, ale my spíš jako, třeba jako popisujeme, jako jdeme tomu třeba i ten dvojí metr, jak proběhl ten, ten sexuální, takzvaný ten sexuální skandal Bidena, a byl reflektován v médiích, když se srovná s tím, jak byl reflektovaný v případě konzervativních politiků nebo toho souce Kavanaha, tak jako tam je patrný rozdíl. jo? Jako to je jednoznačně. Že? Takže jako ne, já nechci říct, že jsme jako pro Trumpa, ale že spíš ukazujeme na ty dva, dva odlišné přístupy, které, tom, které, v tom jsou. Že? Těžko můžete stát jako za Trumpa. Že? Za, za Trumpem, jako, že být jako fanoušek Donalda Trumpa, to, je, to fakt jako vyžaduje obrovský sebezapření a popření, bych řekl. Já jsem si A... totiž zrovna mě to napadlo, Ale pak proto... se musí rozhodnout co je lepší, vždycky. Jako no. člověk jsem vždycky Menšílo. musí nějak... – Proto jsem si říkal, rozhodnout. co vlastně jako budeme psát, až se budou blížit ty volby, protože ty chyby, které jako Trump dělá, jsou samozřejmě, se jim nedá úplně vyhnout tak jsem si říkal, jako jak vlastně se člověk vlastně jako vymezí, nebo jestli vůbec třeba... Jestli třeba je to svět vymazovat. pro nás ještě, že jo? Vůbec otázka, jestli vůbec člověk něčem takovým jako chce, chce, se vůbec šestý. jako na tom podílet a nějak se v tom angažovat, jestli není lepší pěstovat jako to zeli a ty brambory, že jo? To taky mi občas <laughs> jako že napadá, jo? Jestli mám vůbec jako sílu se pouštět jako do obhajoby něčeho, co mi není jako třeba vlastní, jo? Nebo co, hmm. s čím by se nechtěl identifikovat, jo? Tak je třeba, tak váš případ to ještě není, že jo? Ale vy jste mě tady jako představili, jako v podstatě vodopsanýho člověka veterána, Matadu, který může jako, kterých může, jako, jen vzpomínat, jak to bylo kdysi dobré, ale tak já jsem si vědomý, že patřím už do té druhé poloviny. Jo? Taky mi bude za pár let jako 50, že? a jako to rozhodovat si to budou jako tím, ta mladší generace, jako kolem 35, jestli to teda bude vypadat tak, jako je to smetanové na nábřeží, tak to mi jako potěž pámbu teda, jako. Asi, to má koléno. být jako ta změna, nebo ta, ten pokrok, jo? Uh, ale uh, jako člověk jako uh, čím dál tím více bude potkávat s konflikty, do, kterého, do, kterých se vůbec nebude chtít zapojovat, protože nesympatizuje ani s jednou z, ze stranou toho sporu a nechce jako podporovat ani jednu z, z těch stran toho sporu. Že? A je čím dál tím víc tady takových témat, uh, které, u mám pocit, že je úplně zbytečné se do nich jako zapojovat a že jsou jako vedlejší a nepodstatné. Já je to vlastně úplně sebe, já to cítím jako dost podobně. Nedávno jsem navrhoval můj ženě, ona je vždycky strašně ráda a zdraví Dalibora mimochodem. mochrem. Uh, jsem navrhoval, že bychom si koupili jako farmu, jo? statek. Já jsem prostě v nějakém zemědělský, zemědělský rodině, takže mi to není úplně zdálený. Ona se na mě podívala, jsem se už definitivně nezbláznil, což se jí teda nedivím. Ale uh, a pak jsem přemýšlel i o tom mediálním světě, že vlastně čím, jsem, čím jsme to info vlastně jako personálně zmenšovali a nějak vyhraňovali, tak jsem zjistil, že mi to vlastně strašně vyhovuje, že si jako žádám takový svět sám pro sebe. Jo. Nebo ne, on má svoje čtenáře, ale že vlastně ta, ta snaha. Ne, to ani není snaha, to přichází jsme, Že člověk buduje poměrně úzkou komunitu, jo, stejně jako je nepochybně kolem echa, a že mu vlastně hrozně vyhovuje se do té komunity tak jako zavřít a pak e, jednoho dne v opravdu vody, vo, chovat ty ovce. No ne, no? ale pak si jako uvědomíte, ne, že máme děti, že, nějaké, tak. že a že taky nám trošku jako záleží na tom nakonec, převáží to, že vám záleží na tom, v čem budou oni vyrůstat, že, že to nechcete. Zabali. Aby to tady jako zpundrovala ta progresivistická gerila, že jo? – No ne, ale tam je, můj spor s tím je, a pro mě to, ta modelová… – Tomášově je 35, ne? To Tomáš 37 povede. – už mě. 30... Bude to na vás, Tomáš. Uh, ne, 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 ale… – My s Daliborem odcházíme mě... na <laughs> no. farmu, no budeme dělat jako poradce, no. – Pro mě modelové, modelové bojiště, nebo nechci říkat bojiště, to zase je takový jako militantní, ale je ta Praha, jo? Protože uh, u té Prahy jsem vlastně připravený na spor. Pravice, levice, konzervativní, jako progresivisti. Rozumím tomu. Rozumím, že ta tendence v tom městě bude jít spíš doleva, stejně jako všechny ostatní velký e, metropole. Když to třeba srovnám s Vídní, kde jsme přes ples v opeře byli jako hodně v kontaktu s tehdejším starostou, vlastně, že mají starostu Hojplem. To je klasický sociální demokrat, ale takovýho toho starého byl tam, já nevím, pět volebních období. – A třeba Vladimír Špidla. No, no, ne úplně, ale on tu Vídeň, jako samozřejmě zleva, ale on ji jako hodně rozvíjel. Jo? Tempo infrastrukturní výstavby a tak dále. To město se jako nezastavilo. Byť jako všichni akceptovali, že to je jako oblíbený levicový, levicový primátor, Nicméně tak poslední 20. století celá Levicová, no, že jo? Jako, přesně jako... tak, jo. Přesně tak, jako v kontraktu s tím venkovem. Ale dneska ta Praha vlastně, já ani nemám pocit, že to je podlevicový město, ne, protože ne, tam, nemají není, vizi, tam není ta báze, ve který by si řekli, dobře, tak my jdeme tady postavit čtvrt, jako město postavit čtvrť sociálního bydlení, nebo ne, vlastně to, levicových to, to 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 bydlení. Neví. A zvrhává se to v to, že se vlastně zastavily investice, Primátor říká, že teda staví metro D, kde se ještě v podstatě dělá jedna nějaká testovací šachta, ale jako nic se nestaví. Že jo? Ehm, A do toho přicházejí tyhle ty kroky, které mají ehm, přesně pro mě malostranský náměstí, co se tam stalo, tak tam kousek od vás, a to smetanovo nábřeží je vlastně úplně symptomaticky stejný, stejná věc. Řekno, nám se to teďka nelíbí, tam je parkoviště, tak zrušíme parkoviště a bude krásný jako a náměstí. Nic. A není tam nic. Je tam lavička, Skvěle to vyhovuje teda české televizi, protože ta si tam teďka udělala to uh, open air jako studio před tou sněmovnou. Já tam parkuju skuter. Ale jako kvalitativní změna toho prostoru, jak vždycky bylo, no tak to bude jako Berlín, nebo to bude jako Vídeň, ale tam je pět špinavých uh, jako laviček nějakých. nějaké no. ne, nebo stolečku. A stejný je to jako na tom, na tom smetanové nábřeží. Tak to jako zakážeme tam jezdit, dáme tam ty zátrasy, jak někde v Mogadišu nebo v Kábulu, a za to dáme 10 jako laviček, že si tam někdo bude pít kafe. A změna prostoru, hodnoty, funkce toho. Nemají proces, vizi. Je Oni nula. nemají vizi. Oni nemají, jako od dob Pavla Béma, v podstatě ta Praha nemá vůbec žádnou vizi. Jako potýkali se pak ty reprezentace, reprezentace se potykala s tím etosem proti, boje proti korupci, tak se nedělalo vůbec nic. A teď, když se podíváte, tak jako v Praze je minimum městských částí, že, já vlastně nevím o žádné, ve které by stál člověk, který by měl nějakou vizi pro to město, který by šel s programem, že chce udělat tohle, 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 že by to město mělo jít tím nějakým směrem. Tohle všechno zničila protikorupční revoluce. Ty města, možná, že nějaký, můžeme jako v Praze, ale v Praze nic takového není. To je jenom jako, že něco zrušit, ale neví, oni neví, čím to chtějí náhradit. No, proto mně přijde, že je strašně těžký se vlastně vůči tomu vymezovat, protože vy nebojujete, nebo ně, ta opozice vlastně nem, nemá, jako... Koncept, s kterým bojuje, a bude říkat: No, to je špatně stavět to sociální bydlení, protože jo. Jakože najednou jste konfrontovaní, a to je stejný trošku v té celostátní věce, jako s nekonečným proudem v uvozovkách Nápadu. dobrých nápadů. A teď můžete říkat: No, to takhle nemá být to nábřeží. Ná ale, ale tu vizi nemá nikdo, jo. No. Ona není ani na ty celostátní, jako politice, že? Já jsem viděl nějaký a... koncept. To je jako, ani, ani se nedá říct, jako, že by to byl souboj hodnotového systému s bezhodnotovým systémem. Jo? Jako, já bych to... Mm. Ani to ne, protože oni neví, co by chtěli. Oni chtějí tak dobře, tak aby, aby byly cyklostezky, ale to je, jako, je tohle nějaký jako program? Já jsem mm. viděl o víkendu pořád a mě to strašně jako připomínalo to jsme nábřeží na, na televizi Prima, který se jmenoval něco jako vychytávky Pepy Libinského, kde ze šicího stroje stavěl traktor. Jo? to je mě to jako přišlo úplně typický, že tady vlastně lidi jako i ta reprezentace chce dát tu výdeň a nakonec dostaneme prištinu, Nebo v nejlepším případě prištinu, to není to, to je špatný město, ale, ale v podstatě je to tak funguje vždycky ve všem, jo? My vlastně D1, my 10 let přestavujeme D1 a na konci dostaneme tu stejnou dálnici, <laughs> protože jsme ani ten, ani ten jeden pruch navíc jsme tam nepřidali. Jenom jsem to opravil a to je jako Golden Gate, jo, furt to a tam furt to natírají doklám my to budeme furt opravovat klo, jo. Vlastně, že to už je jako až nějaká jako povaha, nebo která se někdy... No není cesty... to jenom jako česká záležitost. Vemte si, že to, to letiště v Berlíně není už jako, mělo být už 10 let a no. pořád tam není. Že? Jako to, je, to je problém celé té západní civilizace. Ten reakce, schopnost... Jako když se mluví o té Blance, tak nepochybně je to určitě stavba, která Pražanům jako usnadnila život. Samozřejmě chybí to B, to napojení na tu Blanku, že jo? proto je taky ta Praha v takovém katastrofálním stavu a nikdo prostě to s tím schopen něco udělat, a my se tam zabývají nějakou přiblblou sochou. A, a, jako, ale ten problém je samozřejmě kdekoliv jinde ve světě. Vemte si, kolik stála ta hamburská opera, že jo? Jo, to byla taky xkrát předražená hmm. eh, m, proti tomu původnímu záměru, stejně jako v případě jako banky. A, ale krásná. A, a, je krásná. A, je, ale letiště v Berlíně dodnes není. Že? Hmm jestli není na čase vzít, nejít farmařit, vzít no, rukou to rukou a přivést nesmí to, Bema. Se nesmí, ne, to se, nesmí, zdát, tak jako Pavel Ben jako zvrátit nemůže, že jo? ale vemte si taky, kdo by do té politiky chtěl jít, jako co se řeší jako za problémy. Že jo? To, o to... To zasahování obrovské jako do soukromí je řešením prostě úplně nepodstatných věcí. že jo? Kdo může dělat jako politiku v dnešní době? Buď nějaký nevýrazný člověk, který nikdy nic neprosadí, anebo jsou to na druhé straně lidé s psychopatickými rysy, kteří jsou schopni ustat ten obrovský mediální tlak, který na ně je, který jim nezáleží prostě na nějaké formě vůbec. A ta forma je pro každý život jako důležitá. Jo? Jinak, jinak na ničem nezáleží. Jo? Já to vidím jako souboj jako bezhodnotového světa s hodnotovým světem. Akorát ten hodnotový není tak početně zastoupen. No, myslím, že ztrácí jako čím dál tím více jako na podpoře. Teď jsem přemýšlel, čím optimistickým bychom skončili. <laughs> protože to na antidepresiva. Ne, no tak uh... Já nevím, jestli je to, to dobrý směr, ale možná jenom okomentovat vlastně, čes, co nás čeká politicky. Jo? Teďka budou vlastně krajské volby, které se zdálo, že nebudou mít téma. Teď se jim téma jako může narodit tou, tou krizi a může to být možná, pokud to někdo uchopí z opozice, tak trochu téma opoziční o tom, jestli ta vláda zvládla tu koronakrizi nebo ne. Ale velká otázka, jestli vlastně ta opozice má schopnost mentálně neukázal jako to nastolit, to téma a tu vládu tam tlačit. Tak je třeba přiznat, že všechny vlády v Evropě korona, korona posílily. To, že z toho nevytěžila nic opozice, není nic neobvyklého. Uh -huh. Podobné, možná s výjimkou Macrona, že jo, který ztrácí. Jo. Ale já myslím, bohužel, že dojde jenom k posílení uh, role Andreje Babiše. Jako Tomu rostou uh, preference a uh, pro ně, kdyby byly teďka předčasné volby, tak to bylo samozřejmě jako mm, potvrzení jeho mocenského mojeho mocenského stavu a uh, on taky by se potřeboval zbavit jako těch komunistů. Mu to, ne, to jako komplikuje život, nepochybně. Hmm. Neočekávám žádnou změnu. Mě překvapuje na té krizi, že to nezrodilo žádnou uh, politickou osobnost. Uh, pozitivní je, že se objevili nové, noví zajímaví lidé, že jsme slyšeli o schopných lidí z ČVUT, že jsme slyšeli spoustu zajímavých jako lékařů promluvit, jo? Uh, že se přece jenom ukázalo, že v té společnosti u těch, lidi, u těch lidí s tím nehumanitním vzděláním, ne z těch soft ale že pořád ještě jsou tady mimořádně schopní a vzdělaní lidé v těch technických a přírodovědných oborech. To bylo, to myslím, že dobrý výsledek uh, uh, té koronakrize, ale na politické scéně se samozřejmě nic jako nezměnilo. No pan Nezměnil. na politické scéně to teda vyprofilovala krize jedno jméno um, potenciální ambicí na um, příští um, post prezidenta teda. Myslíte toho primům. profesora Plemu? já nevím, já to sleduju, že se o tom někdo, jako, že to někdo bere jako vážně, vůbec nemám žádný jako signál, uh, že, že, by to tak jako mělo být, ale faktem je, že ten člověk si získal jako velkou oblibu veřejnosti. To je pravda, že nejtěžší je vždycky nasadit toho koně do stihu a tady už nikdo nemusí vysvětlovat, kde je Roman. Ale tam by potřeboval podporu prezidenta nebo podporu hmm. Andreje Babiše, bez toho by to nešlo. Že jako, jako on sám solitér by to nikdy nedal. Tak evidentně ty vztahy tam jsou na obě strany jako na blízko. No. OK. Dobře, tak tady. jo. Děkujeme za návštěvu. Děkujeme, děkujeme za pozvání. Hodně, hodně štěstí do Echa. Děkujeme. to no, musíme dě. Když to byl, byl to Tomáš, Tomáš Poláček, tak jsme zpropagovali. Všechny jsme vyzvali. spousta lidí si koupila předplatné. K podpoře, takže to sami My budeme jedině šťastní, jako to. i u Echa. Předplácejte, si týdenník Echo. A na konci června si budete moct předplatit i nový měsíčník webu Info.cz. Tak, tak, si předpaďte oba. tak to se těším. Hodně štěstí. Děkujem. Díky. se.